Dobrý den, dámy a pánové, já jsem před chvíli uvedl do funkce ministra spravedlnosti nového ministra, pana doktora Pavla Blažka, PhD, kterého dnes pan prezident jmenoval ministrem a pověřil ho řízením rezortu ministerstva spravedlnosti. Pan doktor Blažek je zkušený právník, nejenom právník teoretik, přednášel i na právnické fakultě Masarykovy univerzity, ale i právní praktik, dlouholetý a úspěšný advokát, a jsem přesvědčen, že velmi dobře zvládne všechny úkoly rezortu ministerstva spravedlnosti, které jsou před ním. Současně bych chtěl využít této příležitosti a poděkovat panu doktoru Pospíšilovi za vše pozitivní, co v rezortu ministerstva spravedlnosti za dvě volební období, ve kterých působil v těchto funkcích, dokázal a přinesl pozitivního. Já jsem velice rád, že nastupuje na ministerstvo spravedlnosti člověk, který je erudovaným právníkem a který, věřím, všechny klíčové úkoly, které jsou před námi, jak té odborné oblasti, tak té politické oblasti, zvládne i v souladu s prioritami vlády České republiky. Prosím pana ministra spravedlnosti Pavla. Dámy a pánové, dobrý den. Bylo by asi chybou, kdybych teď měl nějaká dalekosáhlá hluboká prohlášení. Já řeknu pouze tolik, že si uvědomuju, co to je být ministrem spravedlnosti. V nejbližších dnech se musím seznámit s tím, čemu se říká běžná agenda, protože samozřejmě může být spousta technických věcí na ministerstvu, se kterými se musím seznámit. Chápu, že veřejnosti a zejména vámi novináři hýbou některá takzvaná mediální témata. Já ale chci říci, že kromě toho jsou věci minimálně stejně důležité, i dokonce možná více, kterým se také budu muset věnovat. Předpokládám, že to budou činnosti, o kterých veřejnost ani informovaná být nemusí, nebo ti to nezajímá, ale dělat se musí taky. Předpokládám, že všechny ostatní věci budeme říkat asi na základě vašich dotazů. Zatím děkuji. Děkuji vám. A dámy a pánové, není čas na vaše... Ještě pan doktor Pospíšil. Vážení přátelé, co mohu říct já na závěr? Já chci popřát hodně štěstí novému panu ministrovi. Nabídl jsem mu, bude-li mít zájem, samozřejmě svoje rady, svoje doporučení. To znamená, mým cílem je, aby ministerstvo spravedlnosti co nejlépe fungovalo v zájmu tohoto státu. To znamená, bude-li jakákoliv potřeba ze strany nového pana ministra, já jsem připraven pomáhat. Představil jsem mu dneska tým spolupracovníků, který zde se mnou fungoval. Chtěl bych také tedy nyní veřejně poděkovat svým náměstkům a vrchním ředitelům, protože jsem přesvědčen, že odvedli kus dobré práce. A také jsem zmínil některá témata, která možná nejsou mediálně až tak atraktivní, ale z mého pohledu jsou neméně důležitá. A zde bych si na prvém místě dovolil zmínit doprovodné zákony k novému občanskému zákoníku. To považuji za mimořádně důležité. Takže přeji novému ministrovi hodně štěstí, hodně odvahy, hodně silné nervy a doufám, že ku prospěchu tohoto státu bude ministerstvo řídit. Děkuji vám. Děkuji, dámy a pánové, vaše dotazy, prosím, respekt. Ivana Svobodová, respekt, dobrý den, pane ministře Blažku. Já vím, že jste zatím na začátku, ale už jste se dopustil nějaké prohlášení v tisku, na to bych chtěla navázat. Vy jste se zmínil o novele zákona o státním zastupitelství, kterou, jestli jsem dobře pochopila, chcete stahovat, anebo případně, nebo ne, dobře, to mě vysvětlíte nějak upravovat. O co mě, protože to je opravdu hodně, hodně důležité téma pro tuhle zemi, já bych se vás chtěla zeptat, jaký je váš názor na takovou věc, kterou politici někteří napadají v tom zákoně, a sice kdo by měl jmenovat toho nového šéfa zamýšleného protikorupčního útvaru, zda nejvyšší státní zástupce, nebo by měl jmenován politicky. A jestli dovolíte, pak mám ještě jednu, ale teď bych nechal odpovědět. No, to je otázka, kdy nechci nudit odpovědi. Ona je docela teoretická. Pokusím se být relativně jednoduchý. Odkážu teď na listy federalistů, neboli na to, když vznikaly USA. Největší spor, který byl mezi tehdejšími teoriky, byl o výkonné moci, trošku i o soudní, a zejména o to nepřipustit, aby ve výkonné moci bylo příliš mnoho rozhodování, které jsou buď to samostatná, nebo která nejsou kontrolována. To znamená, že i pokud jde o, a tady zdůrazňuji, že státní zástupci nejsou součástí moci soudní, jsou součástí moci výkonné, to znamená, že
V teorii demokracie najdete spoustu textů o soudech, ale téměř žádné o státních zástupcích, protože oni jsou, nejsou tím pilířem v rámci toho, co začala Montesquieu a dokončuje dnes moderní právní teorie. Proto ta debata o nějakém povyšování státních zástupců mimo jiné orgány výkonné moci budu muset diskutovat, já s panem doktorem Zemanem, tak s představiteli opravdové justice, to jest soudy, a pokud jde o jmenování funkcionářů, budu velmi obezřetný v tom, aby tato pravomoc byla výlučně samostatná pouze ve sféře státního zastupitelství. Já vám to velmi jednoduše vysvětlím a omlouvám se teď za příklad, který řeknu. Nejde o to, že dnes v čele státního zastupitelství je Pavel Zeman, ke kterému já mám důvěru. Jde o to, že když tvoříme instituce, musíme počítat vždy s tím, že tam také může přijít někdo jiný než Pavel Zeman. Dávám příklad, který používám nerad, ale nenapadá mě v tuto chvilku jiný. Když tu instituci vytvoříme tak, že tu soustavu uzavřeme, tak když se vám stane šéfem tohoto úřadu, a budu teď velmi krutý a omlouvám se veřejnosti, nějaký takový Reinhard Heydrich, tak mu zbývá pouze na vrchní státní zastupitelství bez dalšího jmenovat kohokoliv a bude to legální. A demokracie je mimo jiné o tom, aby znemožňovala legální postupy těm, co nechtějí být demokratičtí. Čili opakuji, debata není o Pavlu Zemanovi, debata je o tom, že tvoříme instituci a debata je o tom, čemu se v teorii práva říká brzdy a vyvažování. Když někdo získává nějakou kompetenci, buď to nějakou jinou kompetenci odevzdává, nebo je to vyvažováno tak, že někdo jiný, buď to dává k tomu souhlas, typicky řeknu, nikdo se nediví, že prezident, když chce jmenovat ústavní soudce, potřebuje souhlas Senátu. Všichni se dnes diví, a je to prosím vás porevoluční výdobytek, že je podívení nad tím, že nejvyšší státní zástupce nemůže rozhodovat sám. Opakuji, je výdobytek 90. let oproti generální prokuratuře, že potřebuje souhlas toho, čemu se říká ústřední orgán státní správy této oblasti, a to je ministerstvo. Já bych chtěl zdůraznit, že k Pavlu Zemanovi budu přistupovat jako k člověkovi, kterého si vážím, pozoruji jeho vystoupení, vážím si ho i odborně. Nicméně, je-li on pro dodržování zákonů, Pavel Blažek také, mezi ministerstvem a nejvyšším státním zastupitelstvím existuje vztah nadřízenosti a podřízenosti, vyjma konkrétních trestních řízení, anebo to řeknu ještě jednodušeji, nadřazenosti a podřazenosti. To, že má dnes někdo média více na své straně než někdo jiný, na tomto zákoně, na této zákonné úpravě nic nemění. A teď se vrátím na začátek. Rozhodně bude nutné, aby jakoukoliv novelu zákona o státním zastupitelství viděla i, a hodně viděla, i druhá strana, to znamená advokáti. To znamená advokátní komora. Jestliže, a to je další věc, o které chci říct si, a možná mluvím dlouze, a omlouvám se, pan premiér už, jo, ale já to ještě dokončím. Soustavě soudů, která je pilířem dělby moci, co pak se tam funkcionáři jmenují sami? Nejmenují. Soudy, to je to, co je pilířem jednou ze tří noh v rámci dělby moci. A teď mě řekněte, z jakého důvodu by tak jednoduše to mělo být u státních zástupců, když u soudu to tak není a dokonce se o tom nevede debata. A to jsou ty rozhovory, které budeme vést. Předpokládám, že budu vést odborníky, bude vést představiteli soudů, bude vést advokáty a samozřejmě, a to si možná měli na prvním místě, také z politiky. Rád bych řekl, a to je snad závěr tady té mé dlouhé řeči, pokud jde o základní liberální hodnoty ústavního systému, tak vyjmenuju, že ODS, TOP 09, Strana lidem, ale i ČSSD se v zásadě hlásí ke stejným hodnotám. V těchto věcech ty ostatní jsou samozřejmě rozdílné. Předpokládám, že shodu najdeme. Ale nebude to jednoduché a bude to debata. Já bych jenom doplnil, že v žádném případě ale neplatí ta teze, kterou řekla paní redaktorka Soudová, že bude někdo jmenován politicky. To je prostě úplný nesmysl. V žádném případě někdo politicky jmenován nebude. Jde pouze o to, jaký se nalezne mechanismus. Bude to otázkou dalších odborných, především diskuzí, i z hlediska prostě vyváženosti s justiční mocí. A já chci říci, že zřejmě ten mechanismus nejspíše, ale to uvidíme, jak dopadne, se bude podobat analogicky mechanismu jmenování ostatních vedoucích státních zástupců.
Děkuji, další dotaz Mediafax. Já bych se zeptal, pane ministře Blažku, na váš recept pro české vězeňství, protože jak jsem pročítal důvodové zprávy, když se váš předchůdce chodil pro další peníze na vládu, tak to vypadalo, že do 2 měsíců začnou pomalu utíkat vězni nebo bude minimálně vězeňská svoboda, tak si jak s tady tím problémem zakročíte. A dovolte ještě dotaz na pana premiéra. Ve hře je to, že by bývalý ministr byl budoucím hejtmanem Plzeňského kraje, jestli máte pana Pospíšila důvěru, že by tohle funkční manažerský plán. Tak já začnu odzadu. Já podporuji všechny kandidáty občanských demokratů v krajských volbách, takže v tomto má podporu i pan doktor Pospíšil. A já jsem přesvědčený, že Plzeňské regionální sdružení zvolilo po zralé úvaze a já toto rozhodnutí respektuji. Vězeňství je problém, samozřejmě, musíte to brát tak. Já jsem doteď nebyl ani poslanec, ani v žádné ústavní funkci. To znamená, že mě nezbývá, než se, až se zítra seznámíme, se zítra kdysi viděli s panem Kalouskem, tak je potřeba bavit se s ním současně, protože je vláda pod vedením Petra Nečase, který trvá, a já si myslím, že správně na tom, aby se spořilo, kde se dá, no tak dnes už se budu muset bavit se svými náměstky o tom, kde je možné najít úspory, protože situace ve vězeňství je opravdu složitá. Ale teď, abych říkal nějaký recept, můžeme se bavit o nějaké normotvorbě, ale to asi není to, co je na pořadu dne. Jak napsal si Milton Friedman, začnu hledat peníze, tady to tak bude a teď je o to potřeba i najít. A dovolíte mi, jestli mi dovolíte malinký žert, neudělat ty chyby, které udělal můj předchůdce, abych neskončil stejně. Děkuji. Děkuji, Česká televize. Tady Česká televize, první, jestli se pan nový jaký může mít premiér postoj k zatýkání? Prostě orgány činné v trestním řízení konají tak, jak jim velí zákon a já nepochybuji, že postupují v souladu se zákonem a pokud někdo porušil zákon, nech je zatčen a postaven před soud, zaplať pánbu za to, takže z tohoto pohledu je postoj premiéra naprosto irrelevantní a já mohu jenom říci, že tam, kde je porušován zákon, tak nech orgány činné v trestním řízení postupují přísně a spravedlivě. A co se týče systémových řešení, ano, je to velké poučení z operačních programů v tomto programovacím období, je to velký problém, který vznikl nešťastným rozhodnutím o vzniku příliš velkého počtu operačních programů, které jsou velmi těžko kontrolovatelné, říditelné a auditovatelné. A jedním z poučení z toho je, že vláda bude navrhovat, aby pro nové programovací období byl pouze jeden integrovaný regionální operační program pro celou Českou republiku, který bude více na očích, bude více kontrolovatelný, bude lépe auditovatelný a také lépe říditelný. Pane doktorce Bradáčové, to je přesně ten případ, o kterém jsem hovořil. Zatím je situace taková, že k tomu, aby paní doktorka Bradáčová či kdokoliv jiný mohl být jmenován do funkce, je potřeba za stávající platné právní úpravy 2 lidí. Nejvyššího státního zástupce a ministra spravedlnosti. Budu se muset, a udělám to rád, potkat s Pavlem Zemanem. Výhodou je to, že justice má jednu nohu v Brně. Já jsem z Brna, což víte. To znamená, že není problém vydat se často s Pavlem Zemanem. Pavel Zeman mě bude muset kromě jiného říci, proč navrhl doktorku Bradáčovou. Něco jiného jsou mediální výstupy, něco jiného rozhovor nás dvou. Pavel Zeman, poslouchal jsem ho nedávno v rádiu, řekl, že si u doktorky Bradáčové váží její osobní integrity. A teď nezbývá, než dát na to, že já ve svých 43 letech poznám také, kdo má osobní integritu nebo ne, neboli se budu muset po Pavlu Zemanovi sejít s doktorkou Bradáčovou. A řeknu to jednoduše, vy jste někteří psali, že ona nějaký katálny v sukních, já to řeknu trošku jinak, ten seriál znám, je-li soudkyní Kontiovou, není problém, aby do té funkce byla jmenována. Ale teď ode mě chtít a nepůjdu na tu společenskou objednávku, že jsem málem povinen to jmenování udělat, protože svých pravomocí, které mám, si vážím a nehodlám se jich zdávat za žádných okolností, nebude-li změněn zákon. Ale obecně řečeno, proti doktorce Bradáčové, tak jak ji znám z médií, tak jak slýchám a musím to přiznat často z justice, nemám v tuto chvíli vůbec nic. Dnes si hodlám zavolat, omluvit se jí, v tom smyslu, že asi to období pro ní není jednoduché, pokud je o čekání na rozhodnutí,
ale musí mi vysvětlit, že všechno má svou štábní kulturu, to znamená napřed Pavel Zeman, pak ona, povedeme, já plánuji, nechci teď, pokud se dívá, strašit, ale docela dlouhý, ale myslím si, že příjemný rozhovor, který bude mít nějaký závěr. Ale opakuji, určitě, a opakuji, a budu vám to říkat mockrát, podřízený je Pavel Zeman, ministerstvu spravedlnosti. Je to člověk, kterého si vážím, ale určitě nebudu rukou nejvyššího státního zastupitelství, protože to je principiálně špatně. Ale to je obecná poznámka. Doktorce Bedáčové jsem se už vyjádřil. Děkuji, dámy a pánové, ještě poslední dotaz. Petr Senovský, Radio Žurnál. Dobrý den, pane ministře, já jsem se chtěl zeptat, vy jste společníkem ve třech soukromých firmách, jste v dozorčích orgánech asi pěti brněnských firm. Jak to budete řešit teďka s tím ministerským postem? Vystoupíte z něčeho, ale nevím, co jste tam viděl. A když se pan premiér, jestli už jako mu toto vadí nebo bude nějak tak? Já jsem pověrčivý člověk, čili já jsem vlastně do dnešních 10 hodin nedělal vůbec nic. Nicméně zítra odešlu rezignaci na, já si myslím, ve třech těch městských firmách, ale teď se nechci přijít, jo, je to možné. To znamená, že rezignaci z těch městských firm pošlu zítra. Totéž udělám s advokací, já jsem advokát, to znamená, zítra odejde podle příslušného zákona můj dopis na advokátní komoru se žádostí o pozastavení činnosti. To znamená, veškerých podnikatelských aktivit se samozřejmě musím vzdát a vzdám se jich.